Tahle stavba je tady docela nová, tady není tak dlouho, já jsem se snažil někde zjistit. Pak jsem zjistil, že to je moderní památník světovému míru, svých důstojníků. Začalo tam studovat asi 500 synů důstojníků z armády Ludvíka 15. Je teda přesně polovina 18. století, 1751. A studovali tady téměř všichni významní francouzští vojevůdci od toho 18. století až po druhou světovou válku. Jo, včetně třeba pozdějšího prezidenta de Gaulle, nebo nejslavnějšího Napoleona Bonaparte. Jo, ten taky tuhle školu absolvoval. Na jeho vysvědčení se psalo v ústním hodnocení něco ve stylu, já to řeknu volně, jo. Když na sobě bude hodně pracovat, mohlo by z něho eventuálně něco být. Že pak ovládal velkou část Evropy a skončil málem až před Moskvou. Aspoň nějaké schody k tomu vedou, nebo něco takové. Pak tam jsou sloupy. Tady vidíme celkem 8, tam jsou 4 a tady ještě 4, takže asi celkem 12 sloupů korinských. Jsou ty nejsložitější sloupy. Když tam jsou sloupy, které nejsou součástí fasády, ale jsou předsunuté před tu budovu, jo? Vstup je trošku vyvýšený, a jsou tam schody nebo něco. A nad těmi sloupy je trojuhelníkovitý tympanon, tak to nemůže být nic jiného, než to je klasická ukázka klasicismu. Jo, dneska uvidíme nejslavnější klasicismus v Evropě, teda kdo půjdete se mnou a půjdeme k chrámu Madeleine, tak uvidíme nádhernou ukázku klasicismu. Armády, vojenství, tam brnění. Prostě tak, co se týká armády, fakt od pravěku až do druhé světové války. Ta děla, co jsme viděli tam a co uvidíme tady ta největší, technika byla na takové úrovni, že tady tahle děla by ty hradby stejně odstřelili. Tady u té brány, já většinou dávám tak hodinku do skupu. Zajdeme tam, já vám ukážu, ve které uličce jsou i nějaké jako takové potraviny, jsou takové nějaké balené pití a něco takového. Dá se tam sednout na kafe, no, až bychom tam finančně příliš vytrvali. Thank you.
me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, ce fut toi. Je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Tu m'as dit j'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Alors je t'ai accompagné, on a chanté, on a dansé, et l'on a même pas pensé à s'embrasser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Hier soir, deux inconnus, et ce matin sur l'avenue, deux amoureux tout étourdis par la longue nuit. Et de l'étoile à la Concorde, un orchestre a mis le corps, tous les oiseaux du point du jour chantent l'amour. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Rád bych šel ve stínu, ale nesmí se tam. Od té brány my budeme odjíždět. O půl šesté. Tak tam to se musíte. Pokud se jenom chcete oddělit, není problém. Já už nemám postupy, které z vás tahat. Už máme jenom takové malé kolečko, kolečko taková normální. Jo, komu se pak nechce, nemám to, co se vás dál trápit. Takže tady z toho náměstí odjíždíme. Za hodinu. Jinak. Tohle je teda chrám Madeleine. Madeleine není nikdo jiný než Máří Magdalena.
Takový pohodovější program. Kolik toho nachodíte ve Versailles, tolik toho nachodíte. To bude na vás. A pak v La Défense tam nebude vlastně žádné chození a na Montmartre tam akorát vylezeme na kopeček a bude to všechno. Jo, takže dneska jsme se trošku vysílili a zítra si uděláme takový pohodovější den. Jo, teďka už před námi krásně vidíme zase 3 km vzdálenou velkou archu. La Grande Arche, taková dominanta toho městečka La Défense. K tomu si řekneme víc zítra, až tam pojedeme. Jo, tady po pravé ruce je jeden ze dvou velkých kongresových paláců. Tohle ten starší a pak my zítra v La Défense uvidíme ten novější kongresový palác. Tohle ten starší, jsou tady dva obrovské. Jo, Paříž je taky město kongresu. Ještě k tomu ubytování. Já vám hnedka řeknu, na kterém pokoji budu bydlet já, kdyby vám tam něco nefungovalo, kdyby byl nějaký problém, něco...